V dnešním videu si založíme úplně nový Roblox účet a půjdeme s ním do Pet Simulatoru X otvírat exkluzivní vajíčka, aby jsme zjistili, jestli opravdu na nových účtech máte větší šanci na Huge a Titaniky. Já osobně si myslím, že něco na tom bude a možná to je i pravda a v tomhle videu se to dozvíme. Ale ještě předtím půjdeme tady na můj hlavní účet, protože tady mám právě hromadu vajíček, který si tradeneme na ten můj účet, který si za chvíli vytvořím. No a já mám ještě nějaký Robuxy, takže dokoupíme ještě dalších 10 exkluzivních vajíček. Bum, máme je. Mělo by jich být něco přes 80. No a 59 z těch všech exkluzivních vajíček, co mám, jsem tradenul s týpkem, kterýmu jsem za to dal huge v hodnotě 450 miliard gemů. Ten trade momentálně můžete vidět na obrazovce a můžete mi do komentáře napsat, jestli to byl W trade anebo L trade. Tak, bez dalšího obkecávání, já jdu rovnou do mý banky, kde máme i hromadu Easter giftů, takže i nějaký Easter gifty se tam otevřeme na tom novém účtě, ale hlavně si tam musíme depozitnout tyhle ty exkluzivní vajíčka, aby jsme si je mohli dát na ten nový účet. Tak jo, první 50, máme ji tam. Kolik jich teda bude, to teď zjistíme. Bude jich teda 84. 84 exkluzivních vajíček budeme otvírat. Máme je v bance a já si jdu vytvořit nový Roblox účet. Tak jo, narodil jsem se 7. dubna 2003. Účet se bude jmenovat Dodo Vajíčka. Ok, to jde, paráda. A jo, jdeme ho založit. Paráda, jsme přihlášeni. Tohle je můj avatar a já jdu s tímhle účtem. Ty kokos, my tady rovnou máme doporučených Pet Simulator X, ty kokos, tak jdeme ho rovnou zapnout s tímhle novým účtem. Tak, jsme tady zase, hele, vybereme si třeba psa, pojmenujeme ho Luna a jsme ve hře, jsem totálně pomalej a já tady nebudu ani nic upgradeovat, nic měnit a prostě s tímhle účtem půjdeme otvírat vajíčka. Můžu dostat invite do banky? Hele, to hned vyzkoušíme. Počkej, co? WTF, mě to dalo do hry rovnou s mým hlavním účtem? Cože to, jaká je náhoda? Já jsem si původně chtěl na ten nový účet dát přístup do banky na můj hlavní účet přes mobil, ale nás to dalo prostě do stejné hry. To, jaká je náhoda, tak to rovnou, kámo, můžeme dát tradem, že jo? Ty, počkej, kolik se mi vůbec toho vejde do inventáře? Docela málo, jako v inventáři nemám moc místa, ale to nevadí, kámo. Pošleme trade, paráda. Já si dám nejdřív asi 5 miliard gemů a nějakýho silného peta, aby jsme to tady mohli pofarmit, jo. Takže já dávám ready, nejdřív si dám teda tohleto, paráda. Já totiž budu chtít si asi poupgradit trošku inventář, aby se nám tam vešlo víc vajíček. Tohle to již moc fresh není. A to, jak jsem pomalej, je fakt hrozný. No počkej, musíme tady farmit. Kolik mi to dá třeba? Jo, my to musíme i sbírat, ale sledujte, kolik nám to dá coinu, takže paráda, kámo. Já chci dojít právě sem, tady jsou ty upgrady a tam si můžeme, myslím, upgradenout inventář za diamanty. Na to půjde, ukáž? Jo, nice. Můžeme si upgradenout inventář, paráda, to jsem chtěl. A další upgrady, které by se nám hodily, tady asi jako nejsou. Takže zbylo nám docela dost gemů. No a jako nemáme za stolik místa v inventáři, jako abych řekl pravdu. Ale to je jedno, hele. Budeme to posílat postupně. Pošleme teda. Jo, a jo, já ty vajíčka mám vlastně v bance. Takže musím stejně tomu účtu dát přístup do banky. Já jsem Pepega. No, měli bychom tam mít invite. Kaš, nice, vidím ho tady. Super. Let's go. O, za to jsme dostali i zase nějaký další místa v inventáři, za to, že jsem joinul nějakou banku. A jdeme, hele, vybereme si takhle za začátku třeba. Já nevím, kolik mám místa v tom inventáři. Vybereme si třeba 30 vajíček, půjde to? Kaš, načítá se nám to? Paráda! Tak jo, máme 32 vajíček, oši. Jo, ještě něco by se nám tady vešlo. Reálně třeba 50 míst se nám vyjde. Tak vezmu ještě dalších 20, kámo. Poje to, dalších 20. Nice, tak 50 věcí se nám vyjde do inventáře. To je ideálka. Hele, víte co? Začneme rovnou s 8, kámo. Dostali jsme achievement, oši. To jsou první vajíčka, co se na tomhle účtu otvírají. Ani normální se tady neotvírá. A padne nám něco? Z prvních 8 vůbec nic. To se docela jako divím. Na to, že to je nový účet a měli by tady padat dobrý peti, tak se jako mega moc divím. Hele, jdeme na dalších 8, kámo. A jsem teda zatím zklamaný. Jsem teda velice zklamaný, upřímně. Ale dostali jsme nějaký vajíčko za free. A z těch exkluzivních nám nepadlo nic zase. WTF? Ani rainbow, ani shiny, kámo. Tak tohle je zatím nejhorší otvíračka, co jsem kdy z vajíček měl. Nám, kámo, nepadl fakt ani shiny, ani zlatý, ani rainbow. Jako já vím, že na tomhle účtu nemáme game passy, díky kterým by nám měly padat právě lepší peti. Ale jo, až tak jo. A jdeme na dalších 8, kámo. Teď už tam musí být minimálně huge, ne? Pojď, Titanic, ale Titanica bych chtěl. Zase nic? Hele, OK. Já si myslím, že oficiálně otvírat vajíčka na nových účtech nefunguje. To si jako děláte srandu. A dokonce fakt nám furt nepad rainbow, gold ani shiny. Jdeme na dalších 8, hoši. Zatím to vypadá fakt jako příšerně. Co to je? Tak co, pane, nám ten... Zase nic, ale jeden rainbow, což je absolutně neuvěřitelný. Ale nám fakt nic nepadá. Kámo, tak to jsem mega smutný, ale zkusíme teď po třech. Jo, změníme taktiku. Třeba to bude padat, když budu otvírat po třech, kámo. Tak co, z těch tří něco? Nic. Vůbec nic. Jdeme zase po třech. Jsem fakt jako smutný, hoši. Jednou kliknu štěstí na každém a bude tam něco.
Jdeme zase po třech, hoši. A já doufám, že to jako padne. To je fakt příšerný zatím. Zase nic, jako fakt. Cože takový neštěstí můžu mít reálně? Hele, víte co, jdeme si z banky pro změnu vybrat tady 16 těch Easter giftů. A otevřeme je dvakrát po 8. O, to se mi nevejde do inventáře. Aha, tak ještě nic, no tak musíme ještě otevřít. Jo, a jo, my tady vlastně máme ty exkluziv pety. No to je jedno, tak tohle to dootevřeme. Otevřeme to po 8. Pojď prosím, huge Titanic, huge Titanic, huge Titanic. Pojď. Nice, je tady minimálně huge. Tak pojď Titanic, kámo. Pojď sem nahoj, panej. Pane nám Titanic tady na tomhle účtu. Pojď, ještě, pojď pindio, pojď pindio. Ještě? Ty kokos, ne. Hoši, já už jsem měl zástavu srdce, já už myslel, že to je Titanic, ale je to huge amethyst dragon. Tak přece jenom nám padl huge. OK, jako lepší jak nic. Otevřeme tady poslední vajíčko, co máme v inventáři. Každopádně mám jich ještě hromadu v bance. A tady se nám něco padne. Ne, nic. Tady týpek to úplně hypuje, píše OMG, má taky nousky na stejně jako já. Jak to úplně hypuje blázen, že OMG, OMG. To je tjuda. No, já tady do banky depozitnu pety, který nepotřebuji mít teď v inventáři. Toho huge si nechám na výstavu. A pro štěstí, tak depozitujeme tam 50 petů do banky, paráda. A vememe si teďkon 16 Easter giftů. Otevřeme i nějaký Easter gifty, aby jsme to měli takový zajímavější. A zbytek těch vajíček, i když nevím, jestli se mi zbytek bude vejít do inventáře. Jo, mělo by se mi to vejít, tak paráda, hele. Parádička, super. Tak jo, máme to. A já to zkusím otevřít v Trading Plaze a doufám, že v Trading Plaze budeme mít větší štěstí. Každopádně bych vám chtěl říct, že tenhle ten novej merch budeme spouštět tuhle sobotu v 19.00 hned po updateu. Takže pokud se vám líbí tenhle design, budete si ho moc pořídit na stránce dodomerch.cz v sobotu v 19.00. Tak nás to hodilo už do Trading Plaze a vyskočilo nám tady to, co je v updateu. Nevím proč, ale jdeme otvírat, hele. Otevřeme takhle po 8 ty Easter gifty. Uvidíme, jestli z Easter giftu nám padne huge. Mně padl, kámo, třeba z 200 Easter giftů jeden huge. No a teďko nám tomu není jinak a... Počkej, jak to, že nám padl jenom Easter do minusové a ani jeden ten Agony? WTF, to jaká je šance? Jdeme na dalších 8, týp se tady píšou rip, jako, je to tak, hoši, je to rip. A z tělech nám taky nic nepadne. A teďko nám zase padly jenom Marshmallow Agonyové. WTF, to je úplně divný to otvírání, kámo. Nejdřív nám padne 8 Easter do minusů jenom a teď je jenom 8 Marshmallow Agonyů. Nebudeme otálet a jdeme na dalších 8 exkluzivních vajec. Z toho nám může padnout i Titanic. Kdyby padl, bylo by to hodně moc fajn. A z těle z těch vajíček nám nepadl ani huge, kámo. To je jeden z nejhorších openingů, co jsem kdy měl, kámo. Jako sice nám padl huge, OK, ale třeba exkluzivky nám nepadají vůbec zlatý, rainbow ani shiny. Jdeme rovnou na dalších 8, kámo. Pojď, prosím, ať nám něco dropne. Něco dobrýho. Huge nebo Titanic. Zase nic. Hej, já jsem fakt smutný, jako. Já jsem si myslel, že na nových účtech fakt budete mít větší štěstí na Titaniky a huge, protože já jsem viděl spoustu youtuberů, kteří otvírali vajíčka úplně poprvé a padali jim prostě Titanikové nebo hromada hugeů, ale dneska jsme ten mýtus podle mě zničili a můžete vidět, že fakt na nových účtech se otvírat vajíčka nevyplatí a je to stejný jako prostě na starých účtech. Jdeme teďkom pro změnu po třech. No tady hodíme další po třech. Proč ne? Tady rozházíme po Trading Plaze. Z těch tří nic a z těch tří jeden huge, OK, nice. A Titanic, prosím, a je to Titanic. Bude to Titanic, bude to Titanic, pojď. Ještě kousíček, pojď. Je to huge redstone cat, no, škoda, ale aspoň je to huge, ale jako prostě, já už jsem rozmazaný z těch Titaniků, tady mi někdo posílá trade, hele, já si vypnu trade, hoši, ale jako, možná, že furt na tom něco bude s tím otvíráním na nových účtech reálně, protože padly nám dva hugeové, nějakých 60 exkluzivních vajíček, což je docela dobrý za mě, já jsem třeba na svém hlavním účtu otvíral i 100 vajíček a nepadl nám ani jeden huge, takže zatím jako v pohodě, ale zkusíme teďkom pro změnu po jednom, uvidíme, jestli to nějak zafunguje, jedno vajíčko jsem ještě na tomhle účtu neotvíral a nic nám z toho nepadlo, nebo jako, padlo nám z toho něco, ale nic dobrýho, že jo. A jdeme ještě po 8. Kolik jich máme ještě? Očkej, to byly všechny? No to ne. Tak pojď ještě aspoň jeden huge, prosím, prosím. Ne. Ach jo. Jo, to jsem fakt jako smutnej. Takže z toho všeho, co jsme otvírali, nám padly jenom tyhle ty dva hugeové. Hele, já vyzkouším ještě 8 Easter giftů. Tak, vybereme si je z banky. Rip, diamanty a peníze, ty kokos, za ně. Tohle je posledních 8 vajec, co dneska na videu otevřu a doufám, že nám tam padne aspoň jeden huge, jako už to otvírání je fakt jako bída poslední dobu mi přijde. Tak pojď, otvíráme to 8 a prosím, ať tam něco je. Jsem z dneška fakt jako takovej zklamaný lehce. A z těch nemáme nic. Ježiši Kriste. Takže tohle je opravdu všechno, co jsme dneska otevřeli. Budu rád, že dáte like, odběr. Aspoň jsme tady zlomili tenhle ten mýt. A tohle je pro tohle video všechno. Mějte se. Čau.